střela, i když byla dobrá a skrytá za bránícím hráči, nešla do brány a pojď pozor na Machutku. Není to gol, ale bude se vylučovat. Čumper si zahraje další, se Pokorný. Má tam také Gevisoho, který bude střílet. A je to gol! Petr Gevise nahrává Dominika Pokorného a ten otevírá skóre proti Drakům. Ve čtvrtfinále playoff. Zatím ale silově stačí, stále hosté stíhají bruslit a ohrožovat branku Patrika Vorobiev. Drtilová pecká gól! Tomáš Drtil se sice drží za ruku, neupadli a tohle byl už faul. Šumberci zahraje přeslovku, jasné podrážení a gól! Vylučovat se nebude, protože Daniel Hroch zvyšuje na 3-0 až Ostranský. Hroch, Ostranský a trefil jenom Hausera, gól! Daniel Hroch má druhý gól v zápase! 4-0 a... Ale teď pozor na Hučka a gól, Šípek dodává písku a svojí to. Ostranský trefí prázdnou bránu a Šumperk tenhle zápas